Zlato, už o tobě týden nevíme, můžeš mi říct, co tam pořád děláš? Holka, měla bys jít ven. Neříkej mi, že tam pořád točíš ty videa na Keclic, nebo jak se to... Madlibs. Ah, Madlibs, taková blbost, můžeš mi říct, k čemu to je? Já rozdávám radost, chápeš? Radost! Já sbírám followery. Jako Pokémony. Aha!